Ahoj děti, podíváme se na stranu 35. Cvičení 1. Přečteme si zadání. Které těleso vzniklo odříznutím rohu kvádru? Prohlížím si kvádr a vidím, že toto je část, která byla odříznuta. A tady mám v nabídce různá tělesa a mám vybrat, které to těleso se shoduje. No, ale nemůžu to vyndat, nemůžu si to prohlédnout, porovnat to s tímhle, tím já musím hledat, jak to najít. Tak, jaké vlastnosti má toto těleso? Tady vidím jednu stěnu trojuhelník, tady vidím taky jednu stranu trojuhelník, třetí strana a ta strana, která je ze spodu, to je vlastně taky trojuhelník, jsou tam seříznuté tři tyhle ty stěny. Takže všechny strany tohoto tělesa musí být trojuhelníky tady dole vidím čtverec. Takže toto nebude. Tady ze zadu, takhle, vidím obdelník. To taky nebude. Trojuhelník, trojuhelník, trojuhelník a vzadu také trojuhelník. C připadá v úvahu. A tady vidím čtverec, takže taky ne. Takže já bych se rozhodl pro C, -čko. Ano, takže těleso C vzniklo odříznutím tohoto rohu z kvádru.